Tak, nazdar lidi, já jsem Excitron a tohle to je Nakaši. Čau, já jsem Slimeši. Jsme Slimeši, ano. Tady jsou Slimeši, no, dámy a pánové, vás vítáme u dalšího dílu Tvrdého přistání, je to tak? Je to tak, je to tak. Dámy a pánové, já vám musím hnedka na začátek ukázat, my tady máme úplně superový, fakt složitý jídla. My totiž díky tomu, že máme tadyhle arašídové máslo, tak si můžeme dělat sendviče, teďka tenhle třeba mangový, nevím, jestli jste někdy měli mangový sendvič, já třeba teda ne, jo, ale teď už ho máme, takže to je dobrý, asi tady jenom něco naberu, to budem totiž potřebovat. Tak a ukážu vám, jak funguje úžasně tahle ta farma. Ještě předtím ti poděkuju, že jsi mi taky udělal tenhle ten Access terminál, protože teďka se můžu dostat ke všem našim věcem, takže kdybyste nevěděli jak na tohle, tak se mrkněte na minulou epizodu. Ale počkej, ty jsi chtěl, ještě něco vysvětlit, no, že? Já tady mám za prvé, musím lidem vysvětlit, jak jsem to řešil a děkuju za vaše tipy, protože tenhle ten terminál se musí nabíjet, to se dělá tady v tom power relayi, jo? Tak to tam dáš, ono se ti to nabije. Chápu, to máš už to vybitý je... takhle, jo? To už já to používám furt. No. A zároveň jsem musel ještě tady dozadu, když se sem přejdeš. Ty máš bordel. No trošku. Tenhle ten wireless access point. Je to tamhle s tím modrým flekem. Počkej, to je jako router. No jasně, no to právě vysílá ty vlny a my to můžeme chytat. Takže tyhle ty dvě věci potřebujeme. Já jsem udělal v offscreenu, můžeš ukázat kraftící recepty. Je to power relay a access point. Když si to rychle ukážeš. No jasně, tady máte ten access point a ještě si říkal, co prosím? Power relay. Jo, relay, jasně. Tak, relay a Rudolf, tady to vidíte, takhle se to kraftí. Je to docela náročný, ale případně myslím, že to dost souvisí s těma materiálama, se kterýma asi kraftil minule, takže stačí se asi mrknout tam. Nebylo to až tak složitý, když už materiály jenom o tom to sehnat. A ještě, pojď sem. Prosím. Ano, ještě jdu tam, já chci taky něco ukazovat, ale dobře, to bude nabitá epizoda, tak doufám, že dáte palec nahoru, no, pokračuj. Já ti totiž chci ukázat, já ti chci naučit, jak tohle to funguje. A já jsem tady v offscreenu předělával nějaký patterny na to, aby jsme si tady mohli něco vytvořit. Šéfe, takže můžu? No. Já bych jim to klidně vysvětlil, já myslím, že trošku vím, jestli můžu. Dobře. Já vím, že vy si tadyhle můžete vytvořit pattern. Tady máte takovýhle, že jo, prázdný patterny. Můžeme se podívat, jak se kraftějí. Není to asi tak drahý. Tady si něco normálně dáte, já nevím, teďka tady asi nic nevykraftím z toho, co mám u sebe. Můžete případně poradit, ale tak třeba bych udělal mrkev, že jo, s tímhle. Kdyby to něco bylo, tak já tady dám vytvořit, že jo. Potom... Hele, více, super. Ano, ho vezmu. Ty na to ani nemusíš mít věci v inventáři. Jo, já je tam jenom jako obtisknu. Ty si totiž můžeš najít naprosto cokoliv, když tady dáš třeba do, jo? No. Tak si tam klikneš na ty dveře, tam máš ten normální recept, ti to ukáže. Já si jako zadám dole door. No. Jako myslíš, že to najdu vpravo, to mám zobrazený. Přesně tak. No, ano. Najdi si ten recept a klikni pravým tlačítkem na... shiftem a levým tlačítkem na ten otazník a ono se ti to sem hodí. Počkej, shiftem a jakým? No prostě na ten otazník, jako když normálně kraftíš, jako když si to tam házíš ty suroviny. Jo, takhle, já už vím, co myslíš, ty myslíš tohleto, no jo, tak to je fakticky chytrý, a teď si nám tam dva překrývají, ha, a teď si tam překrývají tři, aha, a teďka čtyři, nefunguje to. Co děláš? Tak musíš se shiftem. Jo, to uvidíš potom v epizodě. Dobře. Chápu, ale pokračuju ve vysvětlování, jo. Potom máte tadyhle ten recept nějaký, jo. Dejme tomu, že já ho mám ho, držím ho, jdu nahoru. A teďka ho hodíme do tady té obří kuby, které se budeme klanit a ta nás všechny jednou zničí. A takhle ho tam hodíte. A vidíte, že takhle už tady máme třeba iron ingot, máme tady třeba moje těsto. Ty jsi mi tam dal těsto! Jo. Víš, co se mě rozdělí? Ano? Že já kdybych ti to před tím natáčením vysvětlil špatně, tak ty to normálně špatně. Ne, já bych to vysvětlil dobře, protože všemu rozumím normálně. No tak dobře. Teď tomu rozumíte, takhle se to dělá, takhle se to tam hází, není to drahý. A teďka teda, kdybych teoreticky na to tady měl suroviny, tak já normálně si můžu tadyhle to těsto z toho vytáhnout, řeknu třeba 10x a begin. Hele, víš co já jsem udělal, já jsem ti vykraftil všechny tvoje pomůcky kucharský ještě jednou, bylo to naprosto easy. Takže ty už tam... Ano, už tam můžeš v podstatě dát libovolný recept. A třeba to těsto, když si tam zadáš a klikneš na to prostředním, nebo kolečkem, když na to klikneš, tak si tam můžeš nastavit to kraftění. Jo, hnedka tam jsem, hele, já to schválně zkusím. Já tam dám, už jsem tam dal, myslím, vodu, teďka tam přidám ještě teda sůl. A myslím si, že na těsto, co by ještě teoreticky mělo být potřeba mouka, že? Mm-hmm. Tak já skočím ještě pro mouku a schválně to vyzkoušíme, protože jestli je to takhle jednoduchý, tak by stačilo, kdybych si udělal craftingy všeho, to mě vlastně skoro nic nestojí, viď? Hele, já ti vlastně ještě můžu ukázat, dokud to tam nemáme, pojď sem takhle ke mně. Ano. A zkus si dát teďko, napiš si tam to dou.
A zkusí ho dát vykraftit, dej si plus jedna nebo minus jedna, ne, nech si tam tu jedničku a dej Je, já už begin. jsem to z toho vytáhl, už mám 4, promiň. Dobrý. Tak si dej begin. No, takže počkej. No jo, ale já už to mám v ruce. Co máš v ruce? Vykraftěný. No, jako No. těsto. No to jo, ale já jsem ho dal teď kraftit znova. Jo, a my na Aha, to no nemáme jasně. suroviny. Takže Aha. teď se stačí kopnout do tohohle z toho crafting monitoru. No. A tady vidíš, co nám, co se kraftí a co A nám chybí. to Víš, je tak. chytrý. Takže teďka chybí jenom voda, tím pádem já kdybych měl kýbl, což tady nemám, ale pozor, pozor. O, tady není kýbl možná, nebo takhle voda tady není v kýblu, ale máme obyčejný kýbl. Tak, a Ano. teďka pozor, pozor, hned jsem tu. Pozor. Pozor, už tam letím. Tak, mám kýbl, tak vezmu vodu, jasně, vodu hodím do toho a ono mi to někam vykraftí, teda říkáš, jo? No, stačí, když tam tu vodu dáš a ono se to vykraftí a budeš tam těsto. Jo, dobrý. Ano, to je ten DJ těsto, že jo? To je on. DJ těsto, no. Takže já jsem rád, že jsi se to taky naučil, protože tohle je super, super způsob a pokud to lidi neznáte, tak určitě taky doporučuju, protože emíčko, já jsem se tomu dlouho vyhýbal, mně to vždycky přišlo hrozně složitý, ale teď, když si s tím hraju, tak je to naprosto, ale naprosto boží a fakt se to dá úplně suprově vylepšovat. Tyhle ty paterny navíc ještě ke všemu neslouží jenom, aby jsme si craftili jednu věc, ale když potom máte třeba si udělat čestku, jo, na zjednodušším příkladu, tak vy tam nastavíte, že z kmenů se udělají plenky, z plenek se udělají tyčky, a z tyček se udělá No nebo jasně, můžu, cokoliv můžu? jiného. A ve chvíli, kdy tohle to všechno bude umět ten terminál, tak Mhm. on vám to vyrobí sám, i kdybyste neměli na tu čestku ty primární suroviny. A teďko je to jenom čestka jako příklad, ale může to být cokoliv jiného. No jasně, takže teoreticky, kdybychom tam měli všechno, tak tam potom stačí házet jenom ty základní suroviny a ono vám to vykraftí úplně všechno ze všeho, což je cool. Jo. Tak, vysvětlili jsme to, myslím, asi dost, teda já bych řekl, tak jenom jsem chtěl ukázat téhle farmě, že bohužel ono to ten planter sklízí ty rostliny většinou celé, což může být problém, ale já jsem vlastně rád, protože se mi tady vytvářejí volná políčka, takže co já teďka můžu udělat, hele, mám tady, já nevím, mám tady málo, čeho mám teďka málo, no hubné, tak mám tady málo slunečnic třeba, tak já si z toho udělám semínka, že jo? A takhle si to tady rozsázím, čeho pak mám ještě málo, no, salát. A já moc dobře vím, že až z toho vyroste ta rostlina a ono jí to sklidí, tak z toho jednoho salátu to udělá třeba dva nebo tři. Takže stačí jenom občas sem takhle přijít, kouknout se, čeho mám málo, tak preventivně to rozsázet. Myslím, že jinak mám všeho v celku dosti. A ono to potom už pracuje za mě, takže nemusím v tom mít ani pořádek v té farmě. Prostě ideální by bylo, kdyby se to celé sklidilo a já jsem teprve potom šel takhle rozsázet zase nová semínka. Takže tohle to máme už zautomatizované. Jediné, co mi tu trochu chybí, tak je nějaké hnojení. Koukal jsem, že tady máme fertilizer. Nakaši mi říkal, že pravděpodobně funguje na tuhletu. No, vy víte asi, co to je. Je to skrav a není to mlíko. Je to, no, čokoláda to taky není rozhodně, ale v každém případě mohlo by nám to dost pomoci na téhle té zahrádce. Kolikrát se mi stane, že mi něco dojde, většinou to je třeba cibule. Minule jsem kraftil takový ty složitý jídla. Nepůjčíš mi třeba jedno nebo dvě? Jo, určitě, tady máš dvě. Tak, vy jste to asi viděli minule, ale jako když se potom kraftí něco takového a vy na to potřebujete, no nejlepší je to osmažený vejce, že jo? Ale v každém případě je tady fakt dost věcí, co potřebujete v základu, jo? Třeba dejme tomu 10-12 různých itemů a když mi tady něco dojde, no ideální by bylo, kdyby se to i samo hnojilo. Nicméně, k tomu potřebujeme fertilizer, já ho budu asi rovnou vykraftit, protože si myslím, že na to máme nejspíše všechno. Máme tam silver, viď? Jo, měl by tady být. John Silver, takže dáme tam takhle. Dva silvery, potom si myslím, že tam byla redstone reception coil, tak a ty mi to potom asi můžeš zapojit, viď, kdybys byl tak hodnej. Já ti to pomůžu zapojit, to se neboj. Co pak tam děláš, nespadl jsi ze židle? No skoro, já se to úplně jsem se odvrátil a převrátil. Já jsem hledal ten machine block a on to je machine frame, mě nedopadlo vůbec. Jo. Ale já si myslím, že v té planetě, že jsme měli taky nějaký takovýhle základní blok a že tyjo, ten se jmenoval blok právě. Nevím už, co Tak to schválně, bylo. jestli to lidi ví, tak to můžete napsat. Můžete napsat, jestli mám pravdu. Já si myslím, že něco takového tam bylo. Tak a ještě bottle teďka. Vidíte to, já jsem vlastně, tohle je přesně ta chvíle, kdy já jsem mohl teoreticky si to tady dát takhle okopírovat, že jo, abych to viděl. To mě teďka nenapadlo, omlouvám se, jestli vám to nějak, já nevím, kazilo zrak během toho, už to budu dělat snad. Tak a máme tady teda ten fertilizer, to by bylo. To ale není všechno, co potřebujeme, protože aby jsme to dostali z těch krav, tak ideálně potřebujeme, myslím, že se to jmenuje Rancher, že? Ano. Tak, Rancher, a na to potřebujeme zase dvakrát plastic sheety, tak schválně, jo, koukejte. Bam, a mám to tam. Tak, plastic sheety.
Tak, teďka co zase potřebujeme? Tohle dole, no to je blbý, když to vidím takhle blbě barevný. Tin ingot. Hele, já ti jdu udělat nějaký nový recepty. Udělal jsem ti na ten machine frame a na redstone reception coral jsem ti udělal recepty. Jo, ty jsi hodnej. A na nůžky, nebo udělal bys mi dvoje nůžky? No ještě. To bys byl jako fakt hodnej. Ty bys teda jako chtěl být hodnej, tak je můžeš chtít být třeba jako zloduch nebo tak? Já padouch, no. No ty padouch, ano, správně. Tak, máš tam recept, takže si můžeš vyžádat. Jo, hned to bude, pane, takže fluid, tak a teďka si vezmu shears, to je? Shears? Jo. Tak jedny, druhý, oh, ale musí být oboje opravené, takže musím si tady dát hold iron ingoty normální. Nebylo to tam, promiň, neviděl jsem to tam aspoň. Doktor. Počkej, možná to musím zadat znova, shears. Jo, teďka už to tam je zajímavý, takže jedny, begin. Tak a teďka už tam jsou, hele ono jak já jsem to měl rozkliklé, tak se mi neukazoval ten krafťák, víš co, takže musíš to odkliknout a zase nakliknout. Mm-hmm. Aby se ti to jako aktualizovalo, tak to bychom měli ten rancher, to je super, leadstone nebo jak se to jmenovalo, to už tam máme, tu nabitou banku. A teďka ještě bych udělal jednu věc a to je breeder, protože to by nám zase sloužilo k skládání velké populace krav a to by se mohlo taky dosti hodit. A nejenom krav, že jo, všeho možného. Tak. To jo, to je pravda. Jo, tak počkat, tak co na to budem potřebovat? Budem potřebovat nejenom mrkev, ale i ježiškote. No teda, tak tohle bude složité. Takhle. Mimochodem, už tady máme víc jablek na kaši, takže až budeš třeba potom potřebovat na nějakou výpravu nebo něco, tak není problém. Výpravu? No jasně, počkat, tohle je purple, že? Tak říkám, ono jak je to takový jako duchovní, jo, tady to vidíte, tak jako to mění trošku barvičku. Tak máme breeder. Víc toho teďka momentálně asi nepotřebujeme, já ti tady vrátím jeden ten blank pattern a chtělo by to asi... To udělal. No to nejde dát do sebe. No dobře, no, tak jo, a teď to najednou jde, no tak to je kouzlo, to je magie teda. No v každém případě, já tě poprosím, jestli bys mi to pomohl zapojit, nevím, co k tomu budeš všechno potřebovat, ale zaskoč potom k těm zvířatům, jo, až budeš moci. Můžu, už jsem tady. Už jsi tam dokonce. Já tam ještě nejsem, protože já jsem si tady chtěl vzít nějaký ten zrychlovací čaj jenom, jo. Tak jo. Tak, dáme si jídlo, jo, a teď si nemůžu dát čaj, protože jsem přežraný, no tak počkej, to je moc krásný. Já jsem ještě na něco zapomněl, pojď se ještě vrátit. No dobře. Já ti totiž, já jsem ti to říkal před natáčením, ale lidem jsme to ještě řekli. Ano. Nějaký. Takže my byste... Počkej, teď ses mi sekl, myslíš, že tady malej dosah si chtěl říct, veď? Jo, pardon, já jsem se zasek. No, to on se mu to občas takhle stává, no, ale v každém tohle případě... Tohle je malej dosah, takže my tomu budeme muset craftit takový vylepšení. Pojď se mnou, takhle. Ano. Je to naprosto jednoduchý recept. Tak, pojď. No, ale proč musíme jít sem, abych jim ho ukázal? Musíš si to vycraftit, já ti to nechám vycraftit, aby se to naučil pořádně, víš? A jak se to jmenuje, mi řekni. No, to já ještě zjistím. Počkej, já si to nepamatuju, takže... Asi tak, to bude... a je to wireless booster. Ano, je to jednoduchý, čertovy kvorce, železo a redstony. No, železo je dole, viď, dvakrát. Mhm. No tak, proč to řešíš dvakrát dole, to jenom naklikneš si recept a máš ho tam. Já to nebudu to dělat takhle, tak hezký. Jakože jo, máš pravdu, já jsem říkal, že to tam budu naklikávat, ale prostě víte co, já nejsem taková ta babička, co má Apple Watche a takhle, já jsem taková ta babička, co má ty natahovací hodiny, protože ty jsou prostě víc cool. Tak, pojď sem. Ano. A tady na ten... Už jsem ho tam dal, rozumím všemu. Dobře. Když to tam je. No a teďka to dosáhne kolikrát dál, nevíš? Nevím, ale měl by to být další. O, tady už ne sice, ale když půjdu třeba sem, jo, tak tady už zase jo, no tak to dosáhne zhruba k té naší farmě na Soul Sandy a možná teda tím pádem by to mělo dosáhnout zhruba ke zvířatům. Tady ještě jo. Hele, a v ohradě už ne, takže zvířata nám nepolezou do toho. Okay. Vidíš, aspoň nebylo ovlivněný signálem. No, moderníma technologiema, to je moc pěkný teda. Dobře, hele, takže prosím tě, fertilizer tady nepotřebujeme, ale potřebujeme breeder jednak a potřebujeme rancher. Takže obojí tady máš, nevím, jak si s tím poradíš, nechám to na tobě. Já si jdu placenout ještě fertilizer tam a pak se vrátím a povíš nám, jak se ti to povedlo, protože já teda osobně si myslím, že jenom tam zavedeš trubky s energií a dáš tam čestky, ale jestli to je složitější, tak to chci vysvětlit. No jasně, dobře, já už s tím nějak poradím. No. Nevím, jestli to bude mít takovej dosah, když to tam takhle nahoru, možná to musí být na té úrovni přesně, ale to dořešíme potom, hlavně, že už to tady je, že to nestratím, protože kdybych to nechal jenom v inventáři, a je, to jsem se bál, a to by se ztratilo, to nemůžeme. Tak, dobrý. Tak šéfe,
Máte to? Nebo jako ne hotové, to ne, ale jako vymyšlené. Tak počkat, já to tady přesunu, protože jo, ty ono to dáš to, takhle pryč, ono no. To funguje před sebe. Jo, před tak, sebe. Máš ten Precision Sledgehammer u sebe? Nemám, mám jenom Battle Range. Máš nějaký upgradey? No nemám, ale pro ty můžu třeba skočit. Potřebujeme je nutně? No, oni sem nejdou ani dát, mi došlo, takže... No vidíš, není to tady ten slot na to. No, dobrá. Takže, ano. Chce to trubky nějaký nebo něco chceš podat? No dobrý, zatím dobrý. Zatím v pohodě, jo, říkáš. V pohodě, tak, tak, já si to tady dám takhle, aby to bylo lepší. Lepčejší, tak, jo, vedle sebe tak, to dáš a teď se to bude nabíjet v obojí. On tam nastaví ty trubky k tomu, tak, nebo ten příchod energie. Ano, východ energie, východ no, a západ. Ano. Východ tak. A záchod, ano, ano, povídej. No a až se nám to nabije, tak ono to bude pracovat. Jasně, jasně, on si to musí všechno teda dobít. A teďka by asi bylo ideální si tam teda dát nějaký ty množící okay. Ty... Ono nám to sklízí i vlnu. To už vyhodilo z toho? Jo. A jo, koukejte, a tady už jsou pomilovaný, no teda. No. Prostě to to pomilovaná, podívej zase z toho prdí ta vlna. No tak to je moc pěkný, tak počkej, tak to Amerika. Já vlastně můžu jít takhle sem a tadyhle si to otevřu a dám si tady čestku. Jo, vidíte, a já tam dám diamantovou a dám tam normální no i když počkejte, já potřebuji jenom jednu čestku, tak sem dám tu diamantovou. Kdybyste se divili, kde se vzala ta diamantová, tak to je z toho file, nebo filing, tento noncu, co jsme minule, jak víte, jak se tam skladuje ta voda, tak máme diamond čestku navíc. Kde aspoň. Se vzala? Tu se vzala. Stará babička. O. Máme tady vít dokonce i nějaký, jako nevím, jestli to... Ono by bylo asi bylo lepší, kdybychom pro každý to zvíře měli zvlášť ohrádku a zvlášť ten rancher. Protože třeba ono nám to tady sklízí to mlíko... No, ses nevymáčk. Nevím, jestli to bude sklízet i jinou tekutinu. Počkej, já potřebuji se hrvnout. Jinou tekutinu. Prosím tě, co za tekutinu by to mělo z těch zvířat sklízet? No to by se zdivil, co z těch zvířat teče. No, jako já teda vařím jenom z mlíka, nevím, z čeho vaříte vy doma. No, ono nejde o to, že z toho vaříš. Jo, takhle ty. No, počkat, sídy nepotřebujeme, protože tady nejsou slepičky, že jo? Ale slepičky... A... Počkej, promiň, povídej. No, počkej, já tu tady jenom vymýšlím. Jo, ty si povídáš pro sebe jenom, no tak to je to dobrý. On tě ten Discord jako vždycky trošku tak jako utne, víš, když já začnu ti do toho kecat. Aha. Ale jo, tak maličko jenom. No tohle dobrý, to... já vás množit nebudu, teďka by to automaticky teda mělo, jasně, plnit to tady mlíkem, to si udělal krásně, takže já teďka vždycky můžu jenom přijít s nějakým tím kýblem, což myslím, že nějaký kýbly jsem si nechával i v terminálu. Ano. Tak, pět celkem, tak hele, teď to vezmu takhle, takhle si to tady naplním, nemusím klikat už na krávy, anebo to funguje taky očividně, tak možná sem dám potom nějakou zásobu kýblu, jde to nějak zautomatizovat, že by mi to dělalo kýbly? No, jde to, no, nevím. Protože jde. Já bych si mohl dát ten filling, ten nebo filing, víš co, kabinet. Ano. A mohlo by mi to tady jako skladovat děsně moc kýblu s mlíkem, což by bylo hustý, protože ono, když já kraftím, tak z jednoho kýblu je jenom jedna smetana, což je docela náročný. No, tak když jako, počkej, že jsi ty. Já si to můžu potom takhle sfrešit, no vidíte, toto mě nenapadlo, tohle funguje i s vodou, tak teďka trošku ušetřím aspoň díky tomu, fakt mě to dřív nenapadlo. Dobře, to bychom teda měli, ale zároveň bych potřeboval z toho získávat ten fertilizer, nevíš, co s tím uděláme? Počkej, fertilizer. No, takovou tu, víš co, tu hnědou, víš, co myslím. Ten se kraftí. Ten se kraftí, tak já se na to podívám, pane. To fertilizer a kraftíš se z... Ježiškote, no tak na tohle bych potřeboval pattern asi, teda ti povím, vytvořit. No to není problém. Tak jo, tak ti teď pěkně děkuju, takže tohle to teda vytvoří na kaši, to je skvělý. A já mezi tím bych mohl sehnat další tu leadstone tento noc, no neboj to, já ti pak zaplatím v dortech. Máme to v našem systému, takže si klidně jenom vem. No to je super, to já si vezmu, jestli mi to teda vykraftí, myslím, že by tam mělo být úplně všechno. A já ti vykraftím autonomous. A já si dám třeba 20, tak. A teďka mi to tam, dám si 20, ale ono to něco potřebuje a já si podívám, co to potřebuje a potřebuje to vít. Přesně. To bude vít. Hele, budeme asi potřebovat další zdroj energie, abych mohl ideálně teda, jak si tady napájet potom ten fertilizer, anebo to nějak napojíme už na ty trubky, co jsou pod tou farmou? Počkej, teď jsem přemýšlel nad něčím jiným, co jsi říkal? V pohodě, říkám, jestli to potom napojíme na ty trubky, co jsou pod tou farmou, ten fertilizer. No. Asi.
asi bychom no, mohli, že? Asi, jo, asi by to šlo. Hele, já tady udělám. Já si něco udělám. Udělám si ký. Tak. Takhle. Do toho si dáme. A teďka teda fertilizer. Jo, a už ho tady máme 16. No to je super, že ti tady vždycky vyjede, co na to je potřeba. Zase mi chybí vít, to je v pohodě, to se tam nějak rozpěstuje. Já jsem teda zapomněl zasadit další, ale on tam teďka nebylo moc volných míst. Dobře, máme teda industrial fertilizer. Ten už by se teoreticky dal hodit do tohohle fertilizeru. Ne, říkám, nevím, jestli má být tady, nebo má být oblok níž. To už mi potom třeba pomůže nějak na kaši jako vyřešit. A hádám, že se to bude muset asi zapojit dolů. Přemýšlím, kde to uděláme ideálně. Mohl bys sem potom zaskočit? Určitě, určitě. Přemýšlím, jestli to nechci dát z druhé strany, že by to jako bylo takhle naproti. Jo, my máme ten strom takhle vedle, jo. No ještě, že nemám tu OCD, jo, to bych to musel potom asi řešit. No nevadí. ODS, co? Ne, to do toho nepleť. Dobře. ODS. Dobře, já teda nevím, kam to fakt dám, aby to bylo symetrický. Já jsem hrozný na tohle, to tak dáme z druhé strany. Takhle. A nebo doprostřed by to celkem dávalo smysl. A nebo teoreticky by to šlo dát i do stěny. Já jsem hroznej fakt. Takhle by to šlo dát. A buď to takhle fungovat nebude, a nebo to fungovat, hádejte co, bude. Nebude. Ale bude, ty ta sakra, ale vykopej to. No dobrý. Tak, tohle by bylo. Já do toho teďka dám ten fert, tento nonce. Napojený to dokonce i je. Možná není. To se asi musí, my tady máme už tu Leadstone Energy Cell totiž prázdnou, nemáme nějakou plnou? Já nevím, že ta energie. Jo, ale tak teď se s ní posek, řekni to ještě jednou, obloháme se. Že to tam ukazuje, že v ní energie jsou, teda aspoň ty, co byly v tom, tak nevím, jestli v nich opravdu energie je, nebo jestli jsou prázdný, tak to už tak vyzkoušej. No jako teď já držím v ruce prázdnou a chci ji nabít, tak jako to řešíme. Jo, tak to mi jde, já to nabiju. Nebo jak si to chceš ukázat, já to ukážu. No, určitě, já jsem to ještě nenabíjel třeba nikdy. Jdu dolů. No, jdu dolů. Tak a dej to... Kamkoliv. Tady vedle té trubky, tady takhle. Jo, jasně. Je to tam a teď to musíme ještě napojit. To zapnu... Jo, jasně, něčím jiným, jasně. Aha. A já si tady vykopu třeba tuhle, ta je nabitá. Dá si to správně, nedá si to správně. Já jsem ji sice vykopal, ale ona... No počkat, ono jí to ukazuje, že je prázdná, ale ona není prázdná. No, teď ti to říkám. Celou dobu. Celou dobu mi to říká. Vidíte to, jak to má se mnou těžký kluk jeden. Už se nabíjí. Dobrý. Tak to je pěkný. Tak vidíte, když si nabijete mobil, vykopat krumpáčem, všechno funguje. Tak a teďka, co kecáš, teď tam nic není. V té energy cele. Jo počkej, tohle je ta druhá, tohle je ta Mičková nebo MJčková, nebo víš co myslím. Já jsem si to prohodil, já jsem omylem vzal špatnou, já musím vzít tuhle tu Leadstoneovou. Jo, Tak. Mě zmátlo, že tady všechny ostatní jsou toho druhého typu, že jo, protože tím samozřejmě napájíme to Mičko, tak... Ano. Jo, dobrý, tady v tom něco je, ona opět vypadá sice vybitá, jo, ale něco tam je napsaný, tak nevím. Hele, šéfe, ty mi to nefungovalo, vidíš, že mi poradíš. Jo, tě poradím, to není pravda. Teda je... Tak mi to nefunguje, potřebuju pomoc. Tak chyba byla jasná, ono se to musí odpojit klíčem, kdybyste nevěděli, takže jo. Já jsem si myslel, že to můžu vzít do inventáře normálně krumpáčem. Tak nemůžu, teď už to vím. Tak, teď to tam máme teda, trošku energie tady je, teďka by to chtěl nastavit výstup, výstup je oranžovej, že? Výstup je červený. Cože? Když tady ubývá, tak co kecáš? Co ubývá? Jo, tohle je podle něj červená, aha, tak jo, tak ne, teď to je oranžová, dámy a pánové. A teďka by to chtělo nějak ještě nabít ten fertilizer, ono to možná na něj není úplně připojený, o tom tak přemýšlím. Čekejte. Já možná jdu za tebou. Já jsem ti tady něco postavil a pak ti to ukážu, ale mě by zajímalo, co tady vyvádíš. Já to zapojuju. Co tady zapojuješ? No zapojuju, aby do toho šla energie, ale nefunguje mi to, počkej. Hele, skoč do té díry a zapoj mi to prosím, protože já asi nevím. Já jsem to připojil a energie do toho nejde. Přestože tady je energie, takže by to jako mělo jít. Teoreticky můžu dát výstup i doprava, no přesně, na všechny strany. Tady. Stejně se to nenabíjí. Jo, tam, už dobrý. Tady. Jak jsi to udělal? No musíš přepnout, ty to totiž vždycky položíš úplně zvláštně. Aaaaaj.
Jasně, zajímavě. takže já jsem to asi položil ze špatné strany, říkáš. No, je to možný, ne, ono jde v podstatě o to, že tam zapnout přilehlou stranu, aby byla červená, nebo oranžová, jak to někdo může nazývat, ale v No, podstatě. jasně, takže prostě tady stačilo nastavit tu oranžovou a tohle to být položené tak, aby to nasávalo zleva tu energii. No ale i když teda nejsem hrdý na to, že jsem tě potřeboval takhle na výpomoc, tak si myslím, že by to nedošlo třeba více lidem. No tak teďka už to v každém případě funguje. Vidíte, že něco už tady je pohnojený, ale zdaleka ne všechno. Hele, tak možná to musí být oblok výše dokonce. Počkej, já si schválně vezmu do ruky ten Precision Sledgehammer a ukáže se mi, že ten Počkej, teď. tvůj. Ježišmarja, no tak teď Teď vůbec dobrý? nevím, co se tady děje, tady je všechno možný. Ty jsi tam dal upgrade? Nedal. Vůbec. Schválně, polož to na to, polož to tady, jak stojím. Na to, no. Jo, tak to Ale polož vedle něco toho. tady vyrostlo, tak jo, ale září to. Počkej, tak já ti tam dám tohle Ne, tak to. jako logicky by to mělo být na té úrovni. A teď tam dám hnojivo a jo, okej, funguje to, nic neříkám. Dobře, tak jo, tak jsem vám to já jsem prostřihnul, vlastně to nebylo zase tak těžký, akorát bylo potřeba nastavit, odkud se to vlastně bude, takhle, u této sely nastavit samozřejmě, aby šla energie někudy ven, to je jasný, a druhá k tomu můžete dát vedle nějakého stroje, co už je třeba napájený, to taky takhle funguje. Tak jo, prosím tě, kolik tam zbylo hnojiva? Asi žádný, viď? Já se podívám, jedno tady máme ještě. Jedno Mimochodem tady si to měl máme. úplně špatně, tak jsem ti to dal sem na druhou stranu, kde už do toho proudí ta energie. Jo, jasně, no, protože tam jsou ty trubky a tady nebyly samozřejmě. No, Tak. já jsem to tak narychlo položil, aby to fungovalo, ale teďka už teda dobrý. Ale vypadá to, že to má jenom nějaký dosah, jenom asi sem, takhle. No jasně, musíš do toho dát ještě ten upgrade. Takže budeme dělat ještě upgradey, no, ale to asi nemusíme ani teď, protože to už jste viděli, jak se dělají, jsou to tyhle cty. Vlastně to není vůbec drahá záležitost, potřebujete ty plastiky a potom nějaký konkrétní matroš podle toho, jaký dosah chcete, ale říkám, to už znáte, takže na to koukat nebudeme. Já tady skočím jenom vycraftit další ten fertilizer Já a už to myslím dělám. si, už to máš, jo? Už to kraftím. 16 Tak. tady máme, dobrá. Počkej. Ty jsi mě úplně, jo, ty jsi to vzal už všechno. Neště, já jsem nadčasový, už to. No, sice se zase seknul ty nadčasové, ale to nevadí. V každém případě to do příště určitě vyřešíme. Důležitý je, že teďka už to teda ferty tento noncuje. No a už se mi tady teda hromadí nějaký suroviny. Tohle je bezva, takže zatím můžu účelně sázet sem věci, kterých mám málo. V tomhle případě třeba mám málo cibulí, takže to sem klidně můžu dát. Ale to asi už pro dnešek necháme. Takže farma je za mě funkčnější, u zvířat to máme taky zautomatizovaný a ještě bych chtěl udělat dneska alespoň jednu věc a to, že bych se připojil do terminálu, vzal si tady nějaký future bloky, jestli tady jsou, jakože tady jsou. Tak, nevím, vezmu si takhle všechny a naházím si je do Ender chestky. Asi víte proč, já se totiž chci vydat do tamté naší základny druhé, kterou máme v tom městě. Já už tam dokonce i mám připraveného klona, myslím, že ty tam ale žádného nemáš, viď? Nemám, nemám. Tak No. já si tady vezmu nějakého klona a přijdu za tebou. Tak, jsem tady. Dokonce už si doletěl, jo, říkáš. Co jsem doletěl, to A já víš? jsem vám to střihnul, aby jsme tady byli oba, protože potřebuju nějakou krycí palbu tady. Zatím je jedno, čím ty díry zacpu, ale v každém případě je důležité, aby jsme nepadali dolů, protože na to jsme umřeli hnedle několikrát. Plus bychom mohli potom udělat nějaký, jakoby, takhle plošinky. Nevím, asi takhle by to stačilo. Placeneš tam, prosím tě, elevátor jako ten třetí blok? Jo, počkej, hned si ho vezmu. Tak, a skoč jeden dát i dolů pod to, jestli můžeš. Počkej, když jsem si ho dával do té Ender Chestky. No tak hned jsem s ním zpátky. Jo, v pohodě, tak to je maličkost, jako když používáme tyhle ty shell storage. Ty jsi vzal moji, tu jsem si zaprděl já. Počkej, fakt? No ne, v pohodě, to já používám asi tvoji, spíš asi tak. Ne, já mám svoje věci, opravdu. Jo, v pohodě. Ne, o to ne, to jako já neříkám, že jsi mi ukradl klona s věcma, ale že v té pravý jsem jako vylezl já. Jo, tak. To jsem se ti jako snažil říct. Přemýšlím, jestli tam nechci ještě něco vzít, tyjo. Nemáme nějaký briky třeba, nebo ta... Tyjo, briku máme docela dost. Jako Tak máme já... docela dost všeho. Jako já bych to fakt dělal z nějakých kombinovaných materiálů, nebo protože přeci jenom všechny ty baráčky okolo jsou taky takový porozpadlý, no spíš polorozpadlý, až nebo spíš z většiny rozpadlý. Takže tohle to by mohlo prozatím stačiti, naházím si to semka a jdeme zase tam, snad je to všechno, možná i nějaký jídlo, že si tam pošlo. Tak, vlezeme tam a zase zpátky teda.
Omlouvám se teda, že zase to dneska bude trošku delší epizoda, ale jako nikdy jste si nestěžovali, naopak klidně napište, pokud vám vyhovují tyhle ty epizody nad 30 minut, pro nás to asi není nějaký problém, my tady stejně vždycky jsme většinou až do jedné do rána, tak to 10 minut sem, 10 tam, to už jako je jedno. Tak hodil jsem ti ty elevátory, jestli. Jo jo, děkuju. To je borec, panečku, to je borec, takhle. Tak a teď by to chtělo samozřejmě dolů, no já teda se skočím teďka ještě normálně, ale dělat to nebudu obvykle. Tak, promiň. Jsem nechtěl, aby se sleknul, promiň. Okej, chuligán se přede mnou zhmotnil. No to já se takhle zhmotňuju občas, jestli chcete, abych se zhmotnil u vás. No počkej, já jsem chtěl říct, tak dejte like, ale třeba někdo nechce, že jo? No, když budete zlobit, tak se u vás zhmotní tron. No přesně, a jestli si to přejete, tak naopak, když dáte like, tak se u vás zhmotním a pozdravím vás. A uvařím vám takovouhle večeři, takovejhle mango jelly sandwich. Jo. No, dobrý, přemýšlím, že bychom mohli udělat ještě minimálně jednu věc. Já to dole takhle ohradím nějak. Ano. To by asi takhle šlo. Já nevím, tři bloky vysoký, to je asi dobrý. Takhle, zhruba. Je jedno fakt, z čeho to je, jo, protože my tady stejně většinou chodíme po tmě. To nám má sice ulehčit práci, ale jako říkám, to je fuk, z čeho to je. Důležité je, aby na nás ty zombíci vysloveně jako neskákali. Takže tohle to musíme ještě zbořit a teďka už by to snad mělo být v poho. Já udělám ještě vršek, to jsou seared bricky, no tak ty jsem teda na to nechtěl použít ideálně. Hele, já tady jsem zrovna nakopal a získal docela dost bloku, jestli chceš. Většinou čer bloku. Hele, teďka už tím pavouk neprojde, takže stačí, ale jinak děkuju určitě, bude se to hodit, klidně když mi je dáš, tak ti poděkuju, jsem nahoře. Tak je, dám, tady máš. Ty jo, no tak toho je teda opravdu dosti, ty jak jsi to skopal tak rychle. To víš, no já jsem tady našel truhlu, do který ty jsi si očividně minule vyházel nějaký bloky, takže. Jo, takže vlastně jsem si pomohl sám, děkuju Citrone, jsi hodnej. Ale taky jsem jich spoustu nakopal, to jako nemyslel. Je. To jsem nechtěl, já jsem si sem ani nevzal krumpáč, vidíte, jaký jsem. No, v já každém případě. Tak. Jo, to seš lepší než já. Já jsem nechtěl zdržovat, tak jsem to nehodil ani do Ender Chestky. Chtěl jsem udělat ještě jednu věc. Když se ztratíme někde u téhle budovy, u téhle, tak není problém sem dojít, že jo? A takhle se vyteleportovat nahoru, ať z téhle nebo ze druhé strany. Ale pokud budeme úplně na druhé straně města, což se klidně může stát, že budeme třeba tady u téhle budovy nebo tak, tak by to chtělo. Tam pokud možno dát elevátory, je, opatrně, dobrý, netrefil mě, takže to uděláme a samozřejmě pokud u sebe potom máte rogalo, tak se můžete úplně v pohodě a v bezpečně dopravit do toho hangáru, že jo, který my tam máme a to je super. No to jo. Počkej, já už nemám žádný elevátory. Já jsem ti dal jenom 4. Jasně, jsi mi dal jenom 4, no jo, tak to je jasný. No tak v každém případě chápete, co jsem chtěl udělat, chtěl jsem se vystavit nahoru a ty elevátory tam dát. Je to takový zmatečný, pardon, asi už je pozdě. Ale tady ano? Máš nějaký bloky ode mě. Jo, to je dobrý, ale já bych potřeboval jenom ty elevátory a ty jsme nechali asi doma, viď? Tak já ti pro ně skočím. No, tak jako můžeš, budeš hodnej, já to tady aspoň zatím opravím takhle. Říkám, je jedno čím, to bychom to museli vysloveně celý skopat. I když víte co, my bychom klidně mohli potom, teď teda ne jo, ale potom bychom mohli položit podlahu na téhle úrovni a vypadalo by to dost dobře, popravdě. Takže to potom asi provedu. No, uděláme to s tím elevátorem ještě jednou. Jednu záchytnou stanici bych udělal tamhle a druhou bychom mohli udělat ještě někde tamhle vzadu, a nebo nevím, jestli je tam ještě nějaká vysoká budova, tamhle to vypadá docela vysoký. No a pak by stačilo jenom vzít rogalo a jste doma, že jo, což by bylo úplně úžasný. A teoreticky, pokud by to nebylo dost vysoký, tak byste doletěli jenom sem dolů, což by nám mohlo úplně v pohodě stačit. A mohli byste se normálně teleportovat nahoru. No prostě všechno funguje jak má, alespoň teda zatím zdá se mi. Kolik toho chceš? Další 4 by stačily úplně v pohodě. Jo, tak mám 2. Já si potom domů přenesu tyhle ty věci, protože to jsem tady našel v truhle, tak to není úplně potřeba, abych si to tady nechával. Arrow taky ne, kost taky ne. Naopak tyhle ty bloky si tady nechám. Tak dust to tam taky můžu přesunout, to aspoň potom dám do těch přesýpačů. Tak, proč bych ho tady taky měl, že jo? No, a to by prozatím stačilo. Jsi nějak blízko, nebo to mám prostřihnout? Už se řítím. Tak se řiď. Co tady mluvíš prostě? To jsem nechtěl, aby se stalo. Pak se portni na mě, jo? Ty jsi mi zničil moji postavičku. Já se tady nikoho nevidím. Stalo se to. Já jsem si říkal, když to takhle cvaknu, takže se nic nestane a ono se stalo. Promiň, ty jsi u sebe měl věci, viď? No, jo. A to se jako všechno smazalo? Doufám, že ne. Tak se na mě potom portí. Ne, se nic neprovéd, portí se.
Ach jo. No vidíte, a bylo to špatně upravený, takže bych to mohl klidně dělat teďka znova teoreticky. Tak, dobrý. Já doufám, že někdo z vás tady nemá fakt problém s tím, jak kostičkovaná ta podlaha je. Tak prosím, elevátory. Tak prosím, máš je v mojí enderčestce, tak si... Ne, dobře, tady máš. Děkuju, tak já tam zase doletím a ty zatím můžeš hledat svoje věci. Moje věci, ale... Co jsi měl všechno u sebe? No, já jsem měl u sebe svůj páč, skvělej na XPNay, svůj meč, skvělej na XPNay, a svůj batůžek, zlatej, a své rogalo. Ježišmarja, co dělám? Na mě už je pozdě, já jsem si vystavil z elevátoru normálně slov nahoru. Tak takhle se elevátory nepoužívají. Dobře, chápete, co jsem chtěl udělat, já už tuto epizodu ukončím, protože tohleto nejde. Já obnovím potom tu zálohu, abys měl zpátky ty věci, když jsem ti zmazal tu postavičku, dobře? A to je asi dobrý, to nemusíš. Ne, já to obnovím, teď to bude jenom o pár minut zpátky, takže se vlastně vůbec nic neděje. Dámy a pánové, ještě bych vám chtěl říct, že se brzo už objeví návod opravdu na ten server, takže já jsem teďka chtěl vydat ten ask s Nakashim a takovýhle věci, takže je to trošičku opožděný, ale už se na ně můžete vážně těšit. V každém případě tohleto už je opravdu všechno, já snad to portnu ještě jednou. Děkujeme vám za sledování této epizody. Jestli budete moci, určitě tady zanechte palec nahoru, případně to sdílejte to video. Pokud ho třeba nechcete mít u sebe na profilu, tak ho aspoň pošlete jednomu třeba nebo dvěma kamarádům, nebo nekamarádům, třeba i nepřátelům. Protože kdybychom to každý poslali aspoň jedné osobě, tak nás tady je teda už zatraceně hodně, že jo? Jo, dva. Dva, přesně. My tu jsme dva a byli bychom tu čtyři a to už je dobrý, to už se oplatí. No v každém případě to už je pro dnešek vážně všechno. Omlouvám se za nějaké ty faily, asi už jdem radši spát. A dobrou noc, kyselé sny a čau čau. Čau čau.